Dobrý den, já vás vítám v druhém díle Módy bez mula letošního roku a já se jmenuji Gabriela Premusová. Ne každý z vás ví, kdo jsme, protože třeba jste nás objevili až během sezóny a tak je mou povinností jistě říct, že jsme vlastně rodinná firma, která miluje módu, miluje ženy, miluje všechno, co s oblékáním souvisí a prostě tím žijeme. Jak jistě víte, jsme zavření, jsme víc zavření než otevření v tuto chvíli a tak jsme si našli tuto cestu, jak vlastně s vámi zůstat v kontaktu a jak se necítit tak osamoceně a možná i vy se cítíte osamoceně. A tak jsme to spojili dohromady a tento projekt vznikl vlastně na základě toho, že každé jaro a každý podzim jsme měli přehlídky, módní přehlídky, kde chodily reálné ženy z masa a kostí, prostě různých tvarů, různých velikostí. A byla to obrovská zábava, nás to těšilo, mělo to ohlas, líbilo se to ženám, naplňovalo je to jakoby myšlenkou, že i ony mohou být krásné. Ať jste malá, máte malé prsa, velké prsa, velký zadek, máte nějaké moly v hlavě. To znamená nějaké semínka, která vám tam kvetou, ať už od dětství, nebo třeba od svého okolí, které vám říká, že jste taková a maková a vy si to sugerujete a stává se to vaší součástí a ono to tak možná není, možná jste bytost úplně krásná, úplná a jenom se na sebe díváte prostě z jiného úhlu pohledu. Proto móda bez mula. Tato situace nám vzala ta pomyslná mola, na kterých jsme chodili na našich přehlídkách. A situace nám také vzala spoustu věcí, ale možná nám dala šanci ty moly z vašich hlav dostat ven. Proto jsme tady, proto tento pořád. A pojďme už na kolekci za mnou, protože je mi jasné, že určitě už tak pokukujete, co se tam vlastně za mnou skrývá. Já vám to hned prozradím. Ne vždycky je všechno negativní s touto situací a díky tomu, že vlastně jsme zavření, tak jsme dostali povolení. Byla tu Heimann, což je úplně luxusní německá módní návrhářka, úžasná, tak jsme dostali povolení dát na e-shop. Je to mimořádná situace, protože sama tato návrhářka si toto nepřeje. Chce, abyste dostávali absolutní servis na prodejnách. My máme prodejnu v Opavě a v Ostravě v tuto chvíli. A když máme otevřeno, tak Beatu Heimann najdete na těchto prodejnách a patří k tomu skutečně exkluzivní servis. Naše prodejní asistentky nebo já vím všechno o materiálech, známe postavy, víme, jaké jsou styly, jaké jsou osobnosti lidí. Je do toho hodně zamotaná psychologie a pomůžeme vám rádi, pokud se budete chtít nechat obsloužit, tak velmi rádi nabídneme naše služby. Jestliže ne, máte svůj vlastní názor, tak vám poskytneme dostatek prostoru k tomu, abyste si kolekci prohlédli sami. Ale v tuto chvíli to nejde. Stále jsme zavření a vlastně víte, ani nevíme, jak dlouho. Pořád se prodlužuje tento stav a ta situace nabírá zvláštních obrátek a proto jsem velmi ráda, že mohu tady v tomto pořadu díky těmto novým technologiím a videu a všem vlastně systémům nabídnout Beatu Heimann k vám domů, i když nejste z Opavy Ostravy, ale jste například z nějaké menší vesničky, někde třeba na jihu Čech, tak bych vás ráda seznámila s touto značkou. Co je to za značku? Představte si to nejexkluzivnější, co si můžete představit. Výborné materiály, všechno je velmi příjemné na tělo, pružné, absolutně pohodlné, milé ženy, pratelné, takže i v těchto chvílích, kdy třeba ani čistírny nám nefungují, tak je super mít vlastně krásné věci, v kterých se cítíte komfortně, ale vyberte si je prostě sami doma. A Beata, jak já říkám, s oblibou se musí zažít, protože dokud to prostě necítíte na sobě, tak si řeknete, no jasně, jako má tam nějakou mikinu. Ne, to není mikina, to je skvost, to je prostě něco magického.
Viděli jste mou velmi oblíbenou kostičkovanou kolekci Beate Heymann, německá návrhářka, a za mnou můžete vidět ten skvostný šál, který se skládá právě z dvojitých kostek, z kostek, které jsou drobné a pak velké. Je to prostě jemňonký materiál, ale tím, že obsahuje vlnu, tak velmi hřejivý. Dále jste určitě skladli tohleto halenka nebo tričko, mikina. Těžko říct, co vlastně ta Beata vytváří, protože když se podíváte, tak ta horní část nebo celá ta základní část vypadá jako halenka. Střihově nahoře to máte takový jako roláček spadaný, takže je to casual. A celé rukávy jsou z velmi pružného materiálu, takže komfortní. Nařízení, je tam hodně, hodně materiálu na to, že můžete dát ruce dopředu. Já bych řekla, že ty střihy jsou výborně vyladěné, ať už máte větší poprsí, ať už máte různé typy postav, tak je neuvěřitelné, ale většina žen, která tyto skvosty oblékne, tak nám zůstává prostě jenom pohled typu protože to se nedá jinak vyjádřit. Ty ženy v tom skutečně vypadají nádherně. Takže to je moje oblíbená kostičkovaná kolekce. Určitě bych ráda zmínila tyto poslední šaty. Já se omlouvám, dost z těchto kousků jsou poslední kousky a také o tom něco svědčí. I když cenová hladina Beaty je výš, tak stejně ty ženy, když to vyzkouší, tak prostě, dejme tomu, neváhají ani vteřinu. Já jsem byla u několika těchto prodejů, kdy prostě to byla jasná volba. Proto ne u všeho máme plné velikostní řady. Záleželo, kdy ty kolekce přijeli a kdy nás zavřeli. Tyto šaty velmi, velmi, velmi sedí, ale pozor, dámy, zde je to 40 a může je oblékat i žena s plnějším poprsím do 44. Vůbec se nebojte, jako tím, že ty vršky jsou z úpletu a jsou pružné, tak jenom záleží, jak moc máte rády přes prsa uplý ten materiál. Jo, takže kdo má rád hodně volné, tak klidně 40 se může do tohoto obléknout. A kdo radši uplejší, tak klidně 44 oblékne také. Dalším kouskem, mým oblíbeným musím říct, který se dá vlastně stylovat jak na večerní události, které v tuto chvíli bohužel jakoby zmizely z našich životů, ale to nevadí, ony tyto kousky jsou nadčasové. Takže večerní události anebo úplně klasický denní outfit uděláte i s touto krásnou halenkou. A zase netradiční kombinace kostky a skvostné zlatočerné krajky, která je prosím pružná. Takže zase opět ženy, které se bojí třeba komfortu, že se v tom budou cítit jakoby špatně, tak tady rozhodně ne, protože to všechno s vámi pruží. Velice vhodné pro typ postavy jablíčko, protože vlastně schová bříško. I ženy, které mají větší poprsí, tak jsem viděla, že to může vypadat opravdu perfektně. Ale halenka má být volnější, jo? Takže počítat s tím, že je volnější ta halenka, nemá klasický průramek, takže vlastně trošičku jakoby dají se tam dát větší prsa, ale když už jsou příliš velká, jakoby hodně k té postavě a třeba máte hodně štíhlý pás, tak pak už by vám to dělalo zbytečně neplechu. Takže do takové střední velikosti prsou je to super a říkám, pro jablíčka lepší vršek snad ani neznám. No a my se půjdeme teď podívat na kolekci, která skončila v mém šatníku, protože tyto barvy mám moc ráda. No a tak pojďme na ní.
Tady je mikina, kterou nelze nemilovat, protože to je něco úžasného. Pojďme se na ní podívat zblízka. Já vám ji teda přiblížím. Je to velmi zvláštní materiál, kde je jakoby metalická látka, která v sobě má šanžánový efekt. Takže záleží, jak na ní svítí světlo slunce. Podle toho se vám zdá víc fialová, nebo víc modrá, nebo víc růžová. Je to taková hra. A na tom je vlastně pomocí flokace nanesen samet v tomto vzoru. Takže velmi efektní. S flokací si Beata letos vlastně na podzim hrála, protože na této bundě můžete vidět úplně stejný efekt. Tato bunda je žlutá a na ní je flokací vlastně opět ten samet nanesený. Nevím, jak to jde vidět na kameře, ale bunda není černá, je skutečně jakoby žlutá a na ní jsou ty mikro kuličky, které jsou nanesené právě z toho sametu černého. To je, víte, když to máte na sobě, je vám moc dobře. Ona je hřejivá, teploučká, vevnitř je vlastně takový ten počesaný semíšek, takže velmi, velmi příjemné. A pro komfort nošení je vlastně vzadu celý pružný materiál a to samé je rukávy a spodní partie. U Beaty, prosím vás, objednávejte si většinou o číslo menší, než jste zvykla, úplně stejně jako u Monary. Nebojte se toho, je tam vyšší cena, takže radši si volejte, my vám to třeba přeměříme, abyste pak třeba nebyli zklamané, nebo jste neměli pocit, že se bojíte, že vám to třeba nebude. Většina z těch věcí je pružná, takže vidíte, že vlastně vejde se tam docela jakoby dost objemu, záleží, co máte ráda, jestli úplné věci, anebo spíše takové komfortnější, volnější. A můj tip na tuto mikinu, samozřejmě, že to můžete nosit klasicky ke kalhotům, k džínám a tak dále a tak dále. Ale můj tip je tato sukně. Tato sukně, plizovaná, to je prostě nádhera, když plujete v téhle sukni s mikinou, klidně k tomu můžete dát tenisky. Moda je hra, moda je kreativita. Zkuste něco takového, nebojte se toho, pokud samozřejmě cítíte, že vám tam hlodá něco vevnitř a říká si, že bychom to mohli tentokrát vyzkoušet, spojit vlastně ženskou sukni s mikinou, která je také ženská, ona není úplně klasická, jako bez těch sportovních obchodů. Hovořila jsem o fialové, tak fialovou jsem vám již na podzim představovala v tom prvním díle, protože ta Beata chodí na nějaké sekvence, tak vlastně teď vám ukazuju veškerou tu kolekci, která v rámci toho zavírání, otvírání zůstala. Tady třeba kousek, to jsou 42 ty šaty, vejde se tam žena 42, 44 a je to opět klasická Beata, kde je to velmi velkorysé, jak ve spodní části nahoře, ale rukávy jsou pružné právě pro ten komfort nošení a samozřejmě obsahují tyto šaty i kapsy, což je teda jako, to máme všechny rády. Pojďme se podívat na další video a na něm si ukážeme takovou, já říkám tu kolekci Top Top Glamour. A je tady. Myslím, že v předminulém díle jsem měla od Beaty na sobě tyto šaty. Vzbudili obrovský zájem, líbily se vám velice. Já se nedivím. Součástí nich je vlastně i spodnička černá, vlastně takové dvoje šaty v podstatě. Můžete nosit na cokoliv jiného. Nádherné je, že teda tato výšivka je i z zadní části. No a Beata má přesně tyhle ty niance, jako žena tylový rukáv, prostě dá koženkové efekty, dá je taky do spod. Je to aktuální, je to jiné, je to prostě magické. Ty šaty opět vypadají dobře na jablíčkách, velmi, velmi, nebo třeba ženy, které mají větší poprsí a spodní
partii až tak třeba nemají vyvinutou, jo, takový ten typický trojúhelník na špičce, také tyto šaty vypadají moc pěkně. Sestřička, kterou jste ještě teda neviděli, to je Halenka, která se dodává skutečně takhle průsvitná. Je to velmi sexy, pokud dáte jenom pěknou podprsenku, tak bych řekla moc krásné, ale můžete pod to dát i tílečko přímo od Beaty, doporučuji takovéto lesklé, které najdete na e-shopu, to pod to sedí úplně perfektně a budete ho mít moc rádi. Tady toto zase, spodní partie na tom bříšku je vlastně tenonký materiál, který je pružný a vlastně partie bříška to schová. Na rukávech zase pro komfort takto, ale všechno ostatní je vlastně pružný tyl, takže vidíte opět panel. Panel je uprostřed, zase má efekt toho, že ta pozornost potom jde jenom na tu středovou partii. No a nádherné vypracování výstřihu, to je prostě trendy lakovaná kůže, ale v takovém tom, jenom v takovém tom, jako když dáte třešinku na dort, tak aby to nebylo moc, ale aby to prostě k tomu ladilo. Takže zase, toto třeba, když si představíme s sukní, která je naplizovaná, tak to máte outfit, dá se říct par excellence, klidně na ples. A já věřím, že ty plesy prostě jednou budou. A nebo samozřejmě k jakýmkoliv kalhotám, třeba z dílny právě Beátky, kdy tyto jsou rovné, hodně už jen oblíbené, protože musím říct, že jsou komfortní v pase, pěkně sedí a je to klasická rovná nohavice. Ne každý miluje slimky, ne každý chce ty vyštíhlané kalhoty. Tyto jsou perfektně vypracované a opět jako až do prostě větších velikostí. Tato německá značka umí dělat pro ženy plnějších tvarů a dělá, takže je můžete třeba objevit i ve velikosti 44, což už odpovídá skoro 46, takže zkuste si objednat, budete překvapené, jak moc krásně sedí. Když už jsem u těch kalhot, tak vám ještě ukážu miláčka číslo 2 a tohle, to jsou tyhle ty jakoby krokodýlí. To je střih, který prostě u Beaty milují ženy po celém světě, protože je to ten opak, jsou to vyštíhlené kalhoty, boční zipy, průstřihy, takže jakoby krásně tvarujou postavu. Nikde nejsou knoflíky ani zipy. Všechno je to pružné, prostě pohodlné. Beata Hejman ví, že ženy v dnešní době nemají sluhy, nemají prostě kolem sebe ansábl lidí, aby je oblékal, a tak potřebují být krásné, v nádherných materiálech, které je podpoří, ale zároveň soběstačné. Takže v těchto kalhotech rozhodně budete. A v zadní partii vidíte, že jsou skvěle vymodelovány. To je právě exkluzivita Beaty Hejman, že má skvěle vymodelované střihy. Thank you.
Posledním takovým zastavením bych chtěla, aby jsme se zastavili Ubuntu. Je pravda, že nám jich moc nezůstalo od Beatky, protože jsme jako rádi, že se tak skvěle prodává, ale máme tady dva kousky, které stojí za zmínku. A myslím si, že třeba nás sleduje zrovna někdo, kdo má tu velikost a bude za ní velmi rád. Kabát, tady tento, jak už jsem zmínila, no, kdo ho oblékl, byl v pasti. To je nádhera. Já vám jenom ukážu tady nárameníky, které jsou z koženky vlastně, takže vlastně dělají trošičku ten pufový rukáv takový, bych řekla, vznosný, královský. Zvýšený límec vzadu, takže on takový ten stoják královský. Zip v takové jemné zlaté, šikmé zipy. K tomu je celá ta bunda prošívaná, takže vlastně do takových jakoby obdélníků. Takže zvedá postavu, krásně tvaruje, je fakt exkluzivní. A vnitřní část rukávu, právě proto, když vlastně chodíte na ten oděr, aby byla co nejvíc vlastně, aby vám dlouho vydržela, aby byla prostě trvanlivá, tak jsou tady kožené vsadky, takže bunda, no, je úžasná. Další skvost, čokoládové. Barva čokoládová je skvěle kombinovatelná. To je barva, která je podceňovaná a právě třeba často okázala, že ženy tuto čokoládovou využívají, protože je jiný, netradiční a velmi, velmi dobře kombinovatelný. S fuchsiovou, s žlutou a s jinými, s bílou. Mm-hmm. Takže bunda, která se může vlastně nosit bez tohohle toho opasku, pak je jakoby pufíčková, trošičku oversize, anebo s páskem, kde si uděláte pas, že jo? Takže je vhodná také pro ženy přesýpacích hodin, anebo jablíčka, které se tam třeba ten opasek ani dávat nebudou. Zakončená je takovým patentem, takže ono vám to udělá takový jakoby pufíček, proto nedoporučuju třeba pro hrušky. Jo, tady ta bunda není moc vhodná pro hrušky právě, protože se vám zasekne v té partii těch boku a to nevypadá dobře. Takže to je jenom takové, když jste žádali o ty postavy, tak já jsem tam zmíním, pro koho to vlastně je. Vidíte, že je tady trendy rukáv, který je přenechaný opět kvůli toho, že se teďka hodně nosí různé šaty, svetry, mikiny, které mají tyhle ty rukávy, tak abyste k tomu měli i bundu, aby se to tam všechno vešlo. Nádherná kapuce, ty materiály mě tak dobře, když na ně šahám, prostě to se nedá přenést skrz tu kameru, ale já jsem do té bundy skutečně zamilovaná, protože i ten prošev je výjimečný a exkluzivní. Do této celé kolekce se náramně hodí také bunda Happy Goose, která je opět také z německé dílny, ale už to není Beata. Vy znáte, už jste ji viděli v našich videích, ale je dobře kombinovatelná s těmito kousky z kolekce, tak proto jsem ji tady ještě vlastně zmínila, protože si myslím, že základem dobrého šatníku je právě kombinovatelnost a víte, nedělte věci na staré a nové, to je jenom povrchní přístup k těm všem věcem. Proto Monary třeba dělá kolekce, které jsou vzájemně provázatelné. To uvidíte časem, že vlastně se vám ta věc, kterou už třeba máte, tak se vám hodí k té další kolekci. To samé dělá Beata. Tady není touha potom kupovat stále úplně nové, ale touha je si doplňovat ten šatník. A pokud se vám nějaký look líbí od hlavy až k patě, kupte si ho, noste ho tak a pak začleňujte pomalu vlastně ty jednotlivé další kousky. A takhle vám roste ten krásný šatník, který milujete. To je prostě láska. I ty věci pak dostávají úplně jinou dimenzi, než když si každý týden půjdete koupit někam 5 triček. Jo, to jako není úplně to, co my vnímáme jako módu. No, tady vidíme, že vlastně tato vsadka vnitřní se dá oddělat, takže vy můžete mít takhle nádherně zateplenou ještě tu přední část a je tam právě taková jakoby zlatavo-olivová, takže na videích jste jistě viděli ty kombinace, jak moc hezky vypadá, vlastně tento kousek v praxi. Je skutečně jako nádherný. Takže tady můžete vidět, jak to vlastně vypadá, že je to kapuce a ta přední partie. A takhle se to dá oddělat. Takže bunda dva v jednom pro chladnější dny anebo pro teplejší podnebí. No a říkám, skvěle kombinovatelné i s tou Beatou díky téhleté barvě.
Někdy ženy neví, co k těm krásným věcem nosit, koupí si je a neumí doladit boty. Jasně, můžete nosit klasické černé, i třeba k téhle bundě se to skvěle hodí, ale k velké části, k Beatce, se hodí boty, které mám já za sebou. A to jsou právě tyhle ty velmi, velmi trendy, aktuální botičky, které můžete fakt i na svach, protože díky té podrážce, která je gumová, surová guma, tak se dá i do vysokého sněhu a budou fajn. Je to stylovka, vypadá to moc pěkně právě ke všem tady těmhletěm hálenkám a tak dále. Kdo je jemnější, ale přesto chce zůstat v komfortu, tak může zkusit tyhle ty tenisky, vypadají moc pěkně právě k téhle Beatě. Já chci říct, že většina našich botů značky Hispanitas, což jsou Španělé, tak je vybírána právě ke kolekci Beaty, protože vám chceme dopřát ty looky dohromady, abyste si nelámali hlavu doma, co vlastně k tomu pak jako dopasovat. Tak, a jsme u konce. Počkejte si nakonec, protože na konci je ještě malá třešinka. Na tomto díle se mnou spolupracovala naše kolegyňka Jitka, já jsem za to velmi ráda, takže si počkejte na ní, protože někdy voláte po tom, že já jsem teda hubená, štíhlá a že na mě je všecko pěkné a tak, tak já samozřejmě pozývám i svoje kolegy, kolegyňky, aby mi pomáhali s těmi pořady a viděli jste to na trošku jiných postavách, než mám já. Děkuji vám, že jste sledovali tento pořad. Já jenom zmíním, že teď aktuálně, pouze než otevřeme naše prodejny, to znamená, kdy to bude, je velký otazník, ale někdy to bude, tak než otevřeme naše prodejny zpátky, tak do té doby je tato kolekce Beaty Hayman výjimečně na www.lagabriela.cz. Já vám přeji překrásný víkend, mějte se nádherně, já věřím, že už se brzy dočkáme a uvidíme se opět na prodejnách. My pro vás připravujeme slevy, přeceňujeme prodejny, děláme všechno na e-shopu, připravujeme se na velké otevření zpátky, takže nezahálíme, jsme tady pro vás. A já ze srdíčka děkuju všem, kteří si objednali, protože to je to, co nás drží nad vodou a jste to vy všichni, kteří tam jste, sdílíte, lajkujete, posíláte nás dál. To je to, za co jsem velmi vděčná. Mějte se krásně, milá ženy. Naschledanou.